první, která za Rostoka Tigry hrála soutěžní zápas. Takže panuje Bundesrap a ještě jednou díky. A za chvíli pan rozhodčí Miroslav Pilát již zahájí velké derby. Stukaty hrají zprava doleva, Slavenza zleva doprava. První minuta červená. Kusový umělec. Co to mělo znamenat? A Geny, co to mělo znamenat? Manolo. Co si tímto jedinečným výstupem chtěl demonstrovat? Že fanouškové jsou schopni udělat cokoliv pro traverzu. A jak se cítil? Jako vítěz. Bylo to poprvé, co jsi stál na bruslích? Jo. Haki, zamávej divákům ještě. Já myslím, že jsem... Zamávej divákům. Hagene! Obuj se!